řekne vůdu. Většina lidí má úplně jasno. Automaticky si jej spojují s černou magií, nebezpečnými kledbami a tajemnými zaklínadly, která svým obětím přináší zhoubu, smrt a neštěstí. Co ale vůdu skutečně obnáší, veřejnost obvykle neví. A tak se pojďme na tuto tajemnou magickou praktiku podívat trochu zblízka. Jak všichni víme, Kryštof Kolumbus objevil nový svět v roce 1492. Tento námořní objev sice znamenal skvělou zprávu pro celou Evropu, ovšem domorodým obyvatelům přinesl jen utrpení a zkázu. Španělští kolonisté brzy vytušili, jak vzácné toto území je, a začali osidlovat rozsáhlou karibskou oblast, včetně Hispaniola, tedy ostrova, který je dnes známý jako Haiti. Španělští obyvatelé tady objevili cenné plodiny, například cukr a tabák, které Evropa dosud neznala. A to je vedlo k tomu, že si udělali z původně přívětivých domorodých obyvatel své otroky. Násilím je přinutili těžce pracovat na zdejších plantážích a život jednotlivců pro ně vůbec nic neznamenal. Jenže kruté zacházení s domorodci se neobešlo bez následků. Do několika let po vylodění kolonizátorů téměř všichni původní obyvatelé Hispaniola zemřeli. Ať už v důsledku psychického i fyzického vyčerpání a těžké práce, nebo vlivem evropských nemocí, na které zkrátka neměli žádné protilátky. Na rozsáhlých plantážích neměl po vyhlazení původních obyvatel kdo pracovat. A tak našli kolonisté náhradní řešení. Na Hispaniolu násilně deportovali tisíce černochů z různých částí Afriky jako novou pracovní sílu. A jejich počet stále narůstal. Na konci 18. století, kdy už Haiti patřilo mezi prosperující francouzské kolonie, tedy bylo téměř 500 000 černých otroků, s nimiž se zacházelo velice brutálně. Otroci neměli na ostrově povoleny žádné rodinné ani přátelské vazby. Byli tak vykořeněni z přirozených sociálních vazeb, že jim nezbývalo nic jiného, než plánovat povstání proti svým pánům. Tomuto jejich bezbřehému zoufalství také odpovídá temná energie magických obřadů, které na Haiti vznikaly stovky let. A možná vás překvapí, že haitské otroky v obrovské míře ovlivnily i křesťanské rituály. Jen díky křesťanství má vůdů podobu, jakou má dnes a stále se vyvíjí. Pro porozumění se na chvíli vžijte do situace, které tito lidé čelili. Ještě na lodích je kolonizátoři povinně křtili, přestože o to ve skutečnosti neměli žádný zájem, a toto násilné pokřtění bylo veškeré náboženské vzdělání, kterého se jim dostalo. V neděli byli nuceni chodit na mše, přestože pochopitelně vůbec neuměli španělsky ani francouzsky. V křesťanském domě božím otroci viděli krásné sochy a obrazy světců a také obřadní úkony, které pochopili po svém. Mnozí z nich si při pohledu na ukřižovaného Ježíše celý život mysleli, že celé křesťanství je o zbožném uctívání mrtvých předků. Jazyková bariéra a také znalost prastarých magických rituálů všech zotročených afrických etnik způsobily, že začalo vznikat úplně nové náboženství, které do určité míry ovlivnila i evropská lidová magie. I s ní se setkali. Mnohé informace přejaly i od svobodných zednářů. V konečném důsledku vzniklo rozporuplné náboženství, které člověka neznalého fascinuje i děsí zároveň. Umí kněží oživit mrtvá těla a vyrobit z nich bezduché zombí otroky? A umí zabít člověka na dálku kletbou? Kult vůdů stojí na původní víře afrických kmenů v duchy předků, kterým říkají Loa. Téměř všechna Loa jsou zbošťelými předky. Kdysi dávno to byli žijící lidé z masa a kostí. Za svého života ale vykonali něco tak důležitého, že si je pro jejich významné činy připomínají i další generace. Postupem času se z uctívaných předků staly božstva. S Loa je prý možné se spojit pomocí rituálů a obětin,
a také je požádat o radu či pomoc. Jejich mocné síly se využívá i při magických obřadech, při léčení, kouzlech na přivolání lásky či štěstí, ale i při kouzlech, která mohou i zabít. Jednotlivé rituály se od sebe velmi liší, ale jejich základ zůstává stejný. A jak takový obřad vůdů vypadá? Základem je příprava rituální místnosti, kde se zapalují omamná vykuřovadla a na posvátný oltář se pokládají obrázky duchů či bohů, které chce kněžka nebo kněz vyvolat. Kolem nich se pak zapalují svíce a duchům se nabízejí obětiny. Někteří duchové se spokojí jen s ovocem, květinami, tabákem a jiným se musí dokonce obětovat zvíře. Není to ale jen tak. Zvíře musí se svým obětováním jak si souhlasit a jak dá svůj souhlas najevo? Tím, že přijme nabízenou potravu. Poté mu je rituálně proříznuta krkavice, nebo pokud jde o drůbež, se jediným pohybem utrhne hlava a pták se nechá vykrvácet. Vůdů se ale stále vyvíjí. A tak dnešní loa nepohrdnou ani tvrdým alkoholem nebo Coca-Colou. Celý rituál doprovází údery na bubny a v jejich rytmu se věřící pomocí tance a zpěvu dostávají do tranzu. To vše má jediný účel. Snahu o přivolání Loa Papalegby, boha otevírajícího bránu mezi oběma světy, světem živých a mrtvých, a umožňujícího komunikaci s duchy. Během této části obřadu se někteří z tanečníků dostávají do stavu tranzu takové síly, že je stěží popsatelný. Prý se v tomto stavu jejich vlastní duch vymaňuje z tělesné schránky a jeho místo zaujímá přivolaný duch. Lidé v tranzu v ten okamžik mění nejen držení těla, ale i hlas. A přivolaný duch tak jejich prostřednictvím promlouvá k účastníkům rituálu. Pokud je s přinesenými obětinami spokojen, pomáhá stoupencům v jejich záměrech. Jenže co když spokojen není? Údajně pak jako svoji odpověď může na žadatele přivolat nemoc nebo dokonce smrt. Pro mnohé lidi je dodnes vůdů děsivou praktikou, se kterou by si smrtelníci neměli rozhodně zahrávat. I tady totiž platí mocné pravidlo. Pokud dokonale neumíte ovládat duchovní nauky a neznáte pravidla temného zasvěcení, jde vám doslova o rozum a podle zasvěcenců i o život. Potřebujete přesvědčit víc? Tak tady máte příběh, který se opravdu stal. A nikdo z vás by jej rozhodně nechtěl zažít na vlastní kůži. 3. března roku 1974 byl ve svém autě ve městě Gaithersburg ve státě Maryland nalezený zastřelený muž Norman Stribling. Ten se měl těsně předtím pohádat se svojí ženou Josephine kvůli její nevěře s jistým Robertem Grayem. Podezření padlo na oba milence, kteří byli 2 týdny po vraždě zatčeni. Ale jelikož svědci odmítli spolupracovat, policie Josephine i Roberta nakonec propustila. Josephine a Robert se o rok později vzali, ale podle výpovědi svědků se cosi změnilo. Robert se po svatbě začal chovat odtažitě a upadl do těžké deprese. Údajně za změnou jeho chování stála novomanželka Josephine. Přesto však jejich soužití pokračovalo až do roku 1990, kdy Josephine svedla svého mladičkého 15-letého bratrance Clarence Goodea, který u manželského páru už nějakou dobu bydlel. Brzy ale Robert přišel na to, jak se věci mají, a jednoho večera vypukla mezi manželi hádka, během níž Josephine na Roberta mířila zbraň. Tomu se však podařilo utéct oknem v prvním patře. O pár dní později se Josephine s Goodem pokusili Roberta zabít znovu, ale jemu se zázrakem znovu podařilo uniknout. Robert se po tomto druhém pokusu obrátil na policii, ale moc platné mu to nebylo. 9. listopadu 1990 byl zastřelen při návratu do svého bytu. Good a Josephine byli zadrženi a obviněni z vraždy. Později byli ale propuštěni na kauci, protože někteří svědci dvojici poskytli alibi a další měnili výpověď. Josephine znovu unikla trestnímu stíhání. V té době se rozjela tichá šeptanda, že Josephine svědky ovlivnila pomocí vůdů. Ale toto tvrzení její právníci označili za absurdní. O 6 let později, 21. června 1996,
byl mladý milenec Josephine Clarence Good nalezen zastřelený v kufru svého vlastního auta a mezi jeho osobními věcmi při likvidaci pozůstalosti jeho matka objevila černou vůdu panenku se skutečnými vlasy. Za dalších pár let v srpnu roku 2002 byla Josephine obviněna z pojistného podvodu. Policie už konečně měla důkazy o jejím podílu na vraždách obou manželů, díky nímž získala jmění z jejich životní pojistky. Během tohoto soudu vyšlo dále najevo, že Josephine byla silně ovlivněna náboženstvím vůdů a při prohlídce jejího bytu byly také nalezeny panenky propíchané špendlíky. Následně vyšetřovatelé získali dokonce nahrávku hlasu Josephine šeptajícího vůdů kletby. Trestu nakonec neunikla. V prosinci téhož roku byla odsouzena ke 40 letům za mřížemi. Po devastujícím zemětřesení, které se odehrálo v lednu 2010 na Haiti, zaplavila obyvatele epidemie cholery. Masivní neinformovanost a neznalost této nemoci v kombinaci s hojným praktikováním vůdů v zemi vyústily v obviňování kněžích ze sesílání kletby na celou tamní populaci. Hysterické davy nakonec unesly 45 vůdů kněžích a veřejně je zlinčovali. Během těchto poprav byli kněží ukamenováni, pověšeni, rozsekáni mačetami nebo upáleni přímo na ulici. Většina útoků proběhla v pobřežním městě Jeremí. Několik dalších vražd tohoto typu se objevilo i v dalších oblastech. Po brutálním lynči vyzval jeden z ministrů Haiti zemi k zachování klidu a zároveň požádal Spojené státy o pomoc při šíření povědomí o nemoci, aby k podobným incidentům již nedocházelo. Při vypuknutí cholery v roce 2010 si nemoc vyžádala v Haiti přes 200 000 obětí. Co k tomu dodat? Rozhodně není dobré mít ve svém blízkém okolí lidi, kteří se věnují temným rituálům jakéhokoliv typu. A rozhodně není dobré si jen tak z nudy nebo pouhé zvědavosti hrát s něčím tak nebezpečným. Mohlo by se vám to šeredně vymstít. Pokud se vám video líbilo, podpořte náš kanál, dejte like, odebírejte, sdílejte, zazvoňte nám zvonečkem a nenechte si ujít další naší tvorbu. A také nám napište do komentářů, jestli máte sami s vůdů nebo jinými magickými praktikami vlastní zkušenost. Třeba ze svých cest do zahraničí. Účastnili byste se sami takového rituálu? Doufám, že jste na našem kanálu, který vám přináší oblíbený měsíčník záhady života, našli opět mnoho zajímavých informací. A pokud se chcete o vůdů a jeho praktikách dozvědět víc, než najdete kdekoliv jinde, rozhodně si nenechte ujít dvoudílný rozhovor s opravdovou českou vůdů kněžkou, který vyšel v záhadách života 2 2020 a 3 2020. Ujišťujeme vás, že je to opravdu neuvěřitelné čtení. Není tedy nic jednoduššího, než jednoduše kliknout na odkaz pod tímto videem a časopis s rozhovorem si objednat až přímo k vám do pohodlí domova. A teď už nezbývá, než se rozloučit. Mějte se krásně a příští týden zase na viděnou. A děkujeme, že jste s námi.